Zdravím všechny příznivce internetové televize FC Čáslavice Sád Extreme. Fotbalisté Čáslavice Sádku vyhráli v neděli nad Telčí a slavili také důležitý postup do první A třídy, který měli sice už jistý, ale chtěli se odvděčit domácím fanouškům a odčinit prohru z Vladislavy. Jestli se jim to podařilo podle představ, na to se ptám záložníka Michala Biláka. Michale, co říci k tomu výkonu proti Telči? Tak já myslím, že to byl náš klasický výkon, jaký přivádíme poslední dobou, že vlastně z začátku jsme soupeře tlačili. Bohužel jsme nedali gól, když šance jsme měli dvě, myslím si, že dobré, jeden přimách Marcela Šimka a pak taková pološance Peti Čermáka. Pak jsme klasicky, jak se nám stává, znervózní, když nedáme brzo gól a já si myslím, že jsme mohli být rádi, že jsme do poločasu uhájili 0-0. Pak se nám podařilo střelit první, pak druhý gól a pak to vypadalo, že jich přidáme víc, bohužel jsme dostali, jak se nám stává poslední dobou laciný gól a to nás trošku srazilo dolů a jsme rádi, že jsme vlastně pak uhájili do konce zápasu výsledek 2-1. Nyní vás čeká tým Luk nad Jihlavou, který jste doma porazili 4-2. Očekáváš, že to bude podobný zápas jako v domácím prostředí, anebo vás na soupeřově půjde čeká těžký zápas, který bude hodně napínavý až do poslední chvíle? Tak já si myslím, že ty zápasy budou podobný, teďka vlastně skoro všechny dokonce, protože ta tabulka je hodně vyrovnaná, ty týmy hrajou taky hodně podobně, ať to je Telč, Vladislav, který vlastně hrajou o záchranu, tak i teďka ty Luka, myslím si, že tím, že budou hrát doma, tak nebudou úplně zalezlí, vlastně Telč ani Vladislav taky nebyli, protože potřebovali body do tabulky a já si myslím, že ten zápas bude hodně podobný, no. Bude to záležet na tom, kdo prostě víc bude chtít, kdo na tom řeči toho víc nechá. Na druhé straně možná by se dalo říct, že v domácím prostředí na vás není takový tlak, přece jen soupeři na domácí půdě, když hrají, tak hru přece jenom o něco více otevírají, než když přijedou k vám a předvedou tady klasický prečovský beton. Tak je pravda, že to se nám stává vlastně, ale i když hrajeme venku, že vlastně málo kdo s náma hraje otevřený fotbal, většinou prostě hrajou na breaky, což nám dělá bohužel docela problémy, protože občas umíráme na krásu, nám 6-7 přihrávek kolem vápna a pak se to těžko brání, ale když jdou do breaku, takže já doufám prostě, že budou chtít hrát fotbal a že my budeme hrát prostě lepší a vyhrajeme. Tabulku vedete o 15 bodů, ale herně jste zatím v rámci odvetné části jarní sezony moc nepřesvědčili. Dá se říct, že teď, když už týmu prakticky nejde o nic, protože vás nikdo nemůže sesadit už ani z prvního místa, tak byste se asi měli především zaměřit na ten herní styl a herní projev vašeho mužstva. Já doufám, trenéři nás tomu nabádají, ať prostě zahrajeme fotbal, ať zahrajeme to, co umíme. Já si myslím, že umíme hrát dobrý ofenzivní fotbal, jde akorát k tomu to prostě prodat, aby každý na tom hřišti hrál to, co má, co mu trenéři řeknou a bojoval a nechal tam všechno. Když se na to podíváme znovu z pohledu vlastně vývoje tabulky, tak ty sám očekával si takový raketový start v rámci jarní části sezóny, případně tak hladký postup a vůbec bodové kolísání prakticky v každém kole vašich konkurentů. Tak já si myslím, že můžeme být jenom rádi za to, kolik bodů jsme uhráli. Já si myslím, že jsme uhráli hodně bodů, že jsme hráli dobrý fotbal. I když je pravda, že docela do zápasu jsme hráli se štěstím, prostě, protože já říkám, ten náš týmový projev není zase tak týmový, je to spíš položený na individualitách. A myslím si, že tomu určitě můžeme udělat krok dopředu. A co se týká k tomu vývoji, já říkám, nečekali jsme to asi nikdo, no. Přáli jsme si postoupit, ale je pravda, že s takovým náskokem určitě asi nikdo nepočítal. Krokem dopředu by určitě mohlo být i rozstřílení se Petra Čermáka, který vlastně na gól čekal 2 měsíce od zápasu s Křovým, tak by asi bylo záhodno, kdyby tenhle ten rychlonohý útočník napodobil Marcela Šimka v klubových statistikách a ze 14 branek do konce sezóny ještě nějaké rozmnožil. Tak já si myslím, že Čema určitě nějaký gól ještě dá, on v tom útoku bojuje, většinou šancí si prostě vydře sám, ještě připravuje pro ostatní a bylo jenom otázkou času, kdy on ten gól dá a naštěstí ho dal teďka a já myslím, že mu to pomůže a ještě nějaký branky určitě přidá. Když to vezmeme z druhé stránky, tak Petr
sám říkal, že se necítí moc v pohodě. Dejme tomu, že je na něj vytvářen i ostatně na vás velký tlak, protože přece jenom suverénně vedete tabulku. Na druhé straně spustili jste internetové stránky, které možná vás ještě víc dostávají pod tlak, protože fanoušci hojně diskutují a každá vaše prohra, ať už třeba v té Vladislavě, rozpoutala vlnu negativních reakcí o tom, že ten výsledek nebyl až tak úplně v pořádku. I to vás možná dostává pod ten tlak a na tom hřišti nepředvádíte to, co byste asi chtěli. Tak je pravda, ten tlak to určitě je. Já jsem si myslel, že ten tlak zažívá každý, kdo hraje fotbal, každý, kdo hraje před lidma, tak prostě ti lidi se na něj dívají, chcou vidět co nejlepší výsledek a tak dále, takže každý se s tím tlakem musí vyrovnat. A co se týče k tomu výsledku v té Vladislavi, tak tady spekulace, já si myslím, že se k tomu ani nemá cenu vyjadřovat. Kdo tam byl, tak věděl, že prostě nám se vůbec nepovedl vstup do utkání, dostali jsme dva góly a je to trošku v psychice nás všech, že prostě ty zápasy neumíme otáčet a pokud se nám nepodaří dát gól a vést, tak je to pak špatný. Je to asi o tom, že jste si sami na sebe ušili bič v tom smyslu, že jste prohráli jenom třikrát v sezóně a i proto od vás fotbalová veřejnost po celé Vysočině až očekává jenom samé výhry, ale jak všichni víme, tříbodový zisk se nedá získat pokaždé, i když ten výkon ve Vladislavi byl haremný. To tak, no, já myslím, že bylo hodně uspokojení prostě z toho, kolik máme bodů a nepřistoupili jsme k tomu, jak jsme k tomu měli přistoupit a mezi nás to, protože jsme chtěli každému, je to lidi, kteří s námi jezdí, nebo ať trenérů nebo vedení dokázat prostě, že umíme hrát fotbal a v té Vladislavi to s tím nemělo nic společného. Poslední otázka, skončící se sezónou i s tím, že máte jistotu postupu, se tady rozvinula otázka, že snad golman Luboš Dítě půjde do útoku či do zálohy. Ty sám jsi pro tuhletu variantu, nebo to považuješ trošku za hnobení soutěže, nebo za znevážení dobrého jména soutěže? To ne, to já si určitě nemyslím. Já si myslím, že pokud máme postup v kapse a Luboš techniku má, střelu taky, a já si myslím, že pokud by nastoupil, aby tam určitě ostudu nedělal. Říkám, Gulman druhej, máme ho, že může v pohodě chytat a myslím, že by to bylo zajímavé pro diváky, kdyby Luboš nastoupil, protože si myslím, že by něco viděli, protože opravdu v tom útoku si myslím, že by zahrál dobře. Výborně. Já jen připomínám a doplním, že zápas v Lukách nad Jihlavou začíná v 16:30 a jste k němu srdečně zvání. Pro internetovou televizi FC Čáslavice Sádek Stream, David Chrlochvíl.